buď je to ta divokost srdci, jo, a nebo je to ta divokost křoví. To nechtějte vědět. Širší centrum. Pražská divočina vypadá jako to nejhorší z téhle republiky. Jako vzteklina. Jít si do přístavu třeba, dát si nějaký drink a být úplně mimo město. Pomocí sebe sama, anebo podpůrných látek. Na kole. Velmi jednoduše. Jednoduše. Dá se po požití několika skleníček alkoholu. A nebo potom, když vám přestane fungovat mozek. V Praze divočina jako je kolem Staromáku a směrem k řece. Tam ta džungle jako je nejtvrdší, ale potkáte tam lvy, který vás nemusí pustit nikdy domů. Řeka asi jedině. No tak překvapivě já divočinu cítím i na Pražském hradě. Já spíš na magistrále. Možná pro mě víc auta jsou větší divočina než to prostředí. Na Spartě po zápase. Po každý jinde. Prasata, srnky, králíci, myši, potkani, včely. Jsou to ženy i muži, děti a jim podobná zvířata. V Praze žije městská policie. Divo, no tak samozřejmě u nás v lesíčku občas i vidíme nějakého zajíčka. Srnky jsou až dál, ty jsou v krči. A možná divoká prasata občas přijdou i mezi sídliště. Třeba brouci. Žižkov vždycky. To je v dětství. Ve svým ateliéru. Včera. Vždycky, když jedu autem na do sídliště, tak se většinou ztratím. Na Balkáně. V příměstských lesících.